Tak já vás moc všichni zdravím u videjka. Já mám pro vás takovou dneska jakoby pohádku, jo. Ale ono i pohádky se můžou stávat skutečností, jo. To prostě jako není nic proti ničemu. Tam jde spíš o to, že mě jako naskočilo návrat krále. Vyloženě tady tohle, ten návrat krále, jo. A co mi tam šlo, tak mi tam vlastně šlo v původních takových titulkách. Když by se to tak jako mohli říct jakoby v tom filmu, tak vlastně návrat krále. Je to člověk, který se vám vrací do života, který udělal obrovskou transformaci zároveň, ale obrovský kolo prošel. Jako kdyby já vidím, jak prošel tu cestu, že vlastně možná v minulosti se prostě pro vás nerozhodl nebo pro ženu takovýho typu, jako jste vy, nebo pro muže, jo, to už si jakoby otočte, jak to potřebujete, ale vlastně šel dál tím životem a udělal takový jakoby obrovský kruh kolem své osy, jako kdyby. A vlastně na tom kruhu, na té cestě získával zkušenosti, dovednosti, liskalo ho to, propady, zase i vzestupy, všechno možné a vlastně toho dovedlo zpátky, jakoby ho to donutilo udělat ten kruh, protože ten člověk nebyl schopný pojmout to, co jste mu nabízeli, buď to vy, nebo třeba ženy jako vy, jo, jakoby, protože on nemusí to být jako úplně člověk samozřejmě z minulosti, tady z téhle, z té minulosti, tady z tohohle života, ale je to prostě jakoby návrat krále i sám k sobě. Tím, kdo doopravdy je, tím, kdo doopravdy co chce vlastně v tom životě a vlastně tím, že udělal ten kruh, tak jako kdyby dospěl, dozrál, by rozvinul se, vyvinul se a vlastně stojí teďka zase na té cestě. Možná právě pokud je to pro někoho, pokud třeba cítíte, že to pro vás, že vlastně jste se v minulosti už někdy potkali, tak ono v té minulosti nebyl ten správný čas, protože on nevěděl to, co ví teď. A samozřejmě to je i u vás, že jo, taky jste si prostě třeba přišli na něco, museli jste se učit, že jo, pokud je to třeba i vícero let, tak jste se potřebovali něco naučit, prošli jste si taky nějakou svou vlastní transformací. No, takže se jdeme na to podívat, na ten výklad teda, co nám k tomu chtějí říct, protože, jak říkám, mě to tam naskočilo jako vložně návrat krále. Jo. A sebevědomýho, jistýho, možná třeba nebude ještě úplně tak sebevědomý, u někoho mi to tam jakoby nejde, ale tam jde spíš o to, že on ještě bude dozrávat po té cestě, ale tam jde o to, že už jako kdyby má v sobě tu pokoru. Já cítím, že dřív byl, neměl tu pokoru, že tam bylo, tam je energie jako co to za energie? Floutek mi tam jde. Marnivost, floutek, možná ješitnost mi tam aj teďka jako naskočila. To je ono, tam byly takový nějaký jako vyloženě emoce. Já se, víte co, já si podám. Já jsem teďka zatřepala s celým stolem, já jsem na něho kopla. To se omlouvám. Ale já dám karty emocí, jako kdyby, co tam vlastně jako by měl v sobě. Nebo co nám chtějí říct, tak. Teďka dáme trošku emoce ještě. Tak. Máme tady kartu deprese, takže určitě si prošel etapou uzavření, otupění, nějaké prázdnoty, něco ho trápilo a prošel si tady těma věcma, tady těma pocitama. Ono vlastně díky tomu se hodně... Ano, díky tomu, jsem chtěla říct, díky tomu se hodně jako ujistíme, nebo nechtěla se říct, ujistíme, jakože si zpevníme ty kramfleky a máme tady vlastně hnedka na to kartu jistoty, takže opravdu díky tomu se z něho stal sebevědomý, odvážný a smělý člověk, jo, že chce se mi ještě říct, můj pocit je, že to nebude takovej ten ramenáč, který prostě přijde a jemu patří celý svět, ale spíš a teďka je to člověk, který přijde v pokoře, který, i když třeba pochopil ten svět, tak právě naopak už je stažený sám v sobě, nebo stažený, jakože je
Někdy vysvětlit, že má tu pokoru a váží si věcí. Dřív si těch věcí nevážil. Dřív si možná nevážil, pokud se znáte, tak si nevážil ani vás, mi tam jde. Jakože to bral jako samozřejmost nějakou, jako automatiku, jakože to tam prostě je a že vy tam jste a že to tak vždycky bude, protože on na to byl zvyklý, že ty partnerky nebo partneři ho uháněli, lezli mu až, víte kam, a prostě no něco takového. Tak to jsou pěkný energie, to se mi, jako to je, jako, jo, když to vidím, tak prostě on byl fakt neskutečně sebestředný a sobecký ten člověk. On se díval jenom sám na sebe úplně. No, tak to jsem teda fakt zvědavá. No to, že máme jakoby návrat krále, tak jsme se dostali v té minulosti teda do pěkných. Vůbec se mi ty energie tam jako nelíbily, takže se nedivím, jestli jste od něj odešli, od toho člověka, tak se fakt jako nedivím, protože ten člověk si to absolutně, on si vás fakt jako vůbec nevážil, on to bral jako samozřejmost. Ale paradoxně tady ta jeho nějaká, tady ten jeho povahový charakter, rys, nebyl způsobený tím, že by takový byl, on to bylo způsobený tím, že si nevěřil paradoxně, že mi tam jde, že on byl vlastně neskutečně, možná se třeba rychle dostal nahoru, jako kdyby možná třeba udělal rychle kariéru nebo rychle se dostal k penízkům. Jo, tohle se stává, když člověk jako je nesrovnaný a něco mu hodně rychle vyjde a je to ve velkým, tak pak ty lidi místo toho, aby se s tím, někdo se samozřejmě s tím jako srovná a jde postupně, ale někdo tak jako rychle vylítne a ale nestihne dozrát vnitřně na to, kde je, jo? To je ono. No, vidíte to. Tam se to úplně děje. Tak se těšíme. Jdeme na to. Tak, moment. Já si tady vyhodím pár karet. Já jsem si nachystala i jiný taroty, abych tady měla. No, tak to je jako jedna lepší jak druhá ta karta. Tady bych řekla, že to perfektně sedí. Skrze bolest přichází jako transformace. Protože jako to je všechno on, jo. Tady tohle. Vy tady jste na začátku, možná jste od něho teda opravdu odešli, jo. Protože tady je odchod. Ale pak jsou tady ty pocity toho zhrzení, jako kdyby on si prošel různýma těma vývojovýma stupněma, jakože naštvání, prvně jako kdyby stažení, bolest, potom je takový to, co jste si to dovolili, že jste vlastně odešli a jako kdyby tady tahle karta mě najednou řekla, že jestli jste se spolu občas někdy vídali někde, tak jako kdyby, co to tam jako je, to je... Je možný, že schválně vás ignoroval, je možný, že schválně asi vás nevšímal, nebo schválně dával třeba pozornost někomu jinému, že vám chtěl ukázat, že vlastně mu to neleze ani jako do paty, že jste od něho odešli, ale paradoxně, když se podíváte na ty karty, tak jako uvnitř, vevnitř něj nebo ní se odehrával úplně jiný příběh. Ten člověk byl zlomený, ten člověk, jeho toho vlastně neskutečně zasáhlo, naštvalo, nevěděl, jako, co má najednou. Jo, no dobrý, no. Prostě. Ale teďka tady je prostě to eso poháru a ten císař. On, to ne, že to není návrat krále, vy říkáte, je vložně návrat až císaře, jo. Že ten člověk se fakt jako vrací. Na spodu balíčku máme vlastně zprávu a eso pentaklu. Máme vlastně dvakrát pentakly, jak zprávu, tak eso. Takže tady se otevírá jakoby nová cesta, krásná, takovýho toho, ale té rovnováhy už. Tady cítím jako rovnováhu, vyklidnění, jo, že to není žádný prostě tady, já nevím, no víte, co myslím, no. Takže tak. Tak, co tady máme dál? Desítka poháru. Jak bude vypadat návrat krále? Tak, tohle je pěkný téma.
Tak, čekat. Vezmu si tady tyhle karty teďka. Jak bude vypadat návrat krále? Třeba jakým způsobem, nebo jo, prostě pocity, možná jak bude jednat, jak se bude nevím, necháme se překvapit. Tak, jak bude vypadat návrat krále? Aha, momentiček, jako mě se to tady skládá, ježiši. Tady máme... Počkat se to takhle. Takže návrat krále bude vypadat nějak následovně teďka, co se mi tady ukazuje. Ukazuje se mi, že ten člověk přijde s... si manifestuje. To asi máte vědět jako první. Nevím, jestli to dělá vědomně, nebo jestli to dělá jakoby nějak cíleně, to z tohohle tady úplně jako nepoznám. Ale možná právě pokud je nějakým způsobem úspěšný v životě, tak pochopil, že nějaká manifestace je. Jo, nebo něco takového, jako kdyby na nějaké úrovni asi určitě výbíh tak typla. Takže určitě si manifestuje. Manifestuje si to eso toho poháru, prostě tu lásku, to naplnění, protože máme tady desítku pohárů a jo, je tady devítka pohárů, jo, prostě to naplnění, je tady ta naplňující pocity, emoce. Řekla bych, že přijde, je tady určitě nabídka. Teď ta nabídka, já se na ní podívám, bude chytrá, jo, je tady totiž etališka, jo. Bude to chytrý tah, jak kdyby, ale jako nevím, jestli to úplně zabere, protože jako proč, jo? Co z toho cítí tady z té karty? Já nevím, jestli to na vás jako úplně zabere ta nabídka, protože on to možná tak přichytračí, jakože si bude myslet, že to na vás, jakože... Ale to není jako, že ve zlým, že by vás chtěl nějak oblbnout. On jako jde s úmyslem opravdu těch citů. To jo, jo. Tady je ten úmysl moc pěkný. Jenomže problém je ten, že on ještě jak jako možná se nějakým způsobem trochu, že mě tady jde takový, že je stažený ještě, jo. Že neví, jak vás oslovit, protože on vlastně ví, že to jako pokazil, jo. Že to jako pokakal prostě, že... On je ve stresu, jestli tu nabídku jeho přijmete, jo. To tady je teda hodně silný, to tady je hodně cítit. A já mám pocit, že on v momentě, kdy přijde s nějakou nabídkou, takže to bude tak překombinovaný, že jako... já to nedokážu, jako já vidím... jako váš pohled, takovou tu energii, tu hromadnou, a pak vidím ten jeho pohled, jako takovou tu zase energii, že on si bude tak připadat jako vítěz, tak jsem to vymyslel, jenomže vy nad tím zůstanete stát. Ale možná právě díky tomu, že jste viděli tady, pardon, jo, že jste viděli tady tohle videjko, tak se začnete smát, protože já se tomu fakt směju, jo. Že kdybych asi... Dám příklad, jo. Kdyby mě přišlo něco takového a neviděla to, samozřejmě člověk, když se pak na to nacítí, jo, tak se mu to tam přijde otevře a taky by k tomu došel i třeba u té komunikace, jo. Ale kdybyste třeba neviděli tady to videjko, tak byste na tu zprávu, nebo ať to bude cokoliv, jo, nějaká nabídka, tak byste zůstali zírat, jakože, cože? Jakože se definitivně jako zbláznil, nebo jako o co jako jde, prostě tohle ani nedává smysl. Jak kdyby to bylo roztěkané, jak kdyby bylo kousek od toho, kousek od toho, kousek od toho, jo, že prostě, ale přitom on si bude připadat, že to zvládnul, jo, že to prostě zvládnul, tu nabídku. A prostě, jako přijde mi to tady neskutečně roztržitý, takovým způsobem, že opravdu, jako, myslí to upřímně, jo, nemusíte se bát, že tady by byla nějaká neupřímnost, tady je nějaká upřímnost, jenom prostě mně přijde, že on spíš neumí jako komunikovat, jo, jsou tam prostě nějaký zádrhely. Takže bych, jako ta rada těch karet je, jako buďte k němu vlídní, jo, buďte k němu vlídní a prostě pokud samozřejmě chcete a můžete, že jo,
tak se snažte jako, že jo, dobrý, fajn, jako mu to hnedka nevrátit zpátky, jako že ježiši, cože to jako bylo, o co jako jde, já to nechápu, jo. Zkuste ho nějak prostě rozebrat, aby se dostal tady z tohohle, z toho, protože je ve stresu, jak vás oslovit, jo, protože tady je takový nějaký stres prostě, ale hezký stres. Jako kdyby poprvé holku měl pozvat na rande, jo, kluk, tak víte, jak to prostě je, že jo, takový ty první poťukávání, jo, tak takovýho něco, že fakt jako z něho se stal v tomhle tom zase takový ten kluk, který by chtěl a učí se to. Jo? No. Co se mi tady teda jako dál ukazuje ještě? Stále je tady ještě je taková něco, moment, jo? Takže, co to je? Jo. Je tady vlastně nějaký ještě poslední zavrávorání, něco ještě on tam má něco ve svém životě, ale jako snaží se od toho odejít, i když je to takový vratký, ale já bych to řekla takhle. Vy se tím netrapte, jo. Vy máte totiž, že budete mít tendence si tím trápit. Ne, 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 ne. Vy udělejte tuhle kartu, udělejte to, jak teďka s tou kartou, jo. To je jeho věc. Neřešte, neřešte to jeho. Vy si jenom jako žijte s ním tady tohle, začínejte to nový. On si musí uzavřít to starý sám. Pokud bude potřeba, pokud si řekne o pomoc, můžete nějak, ale já cítím, že spíš ne. Vy byste ho měli nechat. On si tohle potřebuje zvládnout sám. Takže pokud si tam něco řeší, protože tady je dvojka mečů, může tam být ještě někoho jiného. Jo, v momentě, kdy se ozve. Neřešte to, že tam někoho má. To není vaše věc. Ale fakt, jako jo, cítím, že vám to mám říct. Není to vaše věc. To je jeho věc. To si musí srovnat on a ne vy. Protože tohle dospělý, vyspělý chlap udělá, že tohle si srovná sám. Jo, nemůžete to jako žena za něho řešit, nebo i jako muž, to je jedno prostě, ale jako každý dospělý, ať už chlap nebo žena, vyspělý, myslím, ne dospělý, ne věkem, ale vyspělý mentálně, pokud mají něco z minulosti, tak si to dořeší sami. My můžeme být opora, jo, můžeme třeba nabídnout kávu, rozebrat jako toho člověka, že bavit se třeba o počasí, dneska je pěkně, jo, takový to jako dostat to. Ježiši, já věřím tomu, že chápete, co chci říct. Tohle se blbě vysvětluje. Prostě neřešit s ním tohle, to řešit cokoliv jiného, tak. A nevyložně řešit, prostě si užívat. Je tady královna poháru, no. Vy na něho máte prostě skvělý vliv, co se týká jakoby nějakého léčení, jo. A no, my tady máme pár, dívejte se, královna poháru a král poháru tady vyšli vedle sebe. Král poháru, jo, nad ním je právě ještě ten stres, jo. Ale tak to je jako... Vy jste tady ta hojivá, jo? Když se podíváte, jak ty krásné karty vyšly, vy máte nad sebou desítku pohárů, vy jste ta hojivá, vy už nabízíte tu číši. On je ještě takový, jakože, ha, žiči, ha, jo? Ale nad sebou už má tu jistotu, jo? On do té jistoty vstoupí, jo? To je prostě pecka, jako jo. Co máme tady? Máme tady viselce, no, ale to, jak to jakože neví ještě, jo, neví, jak oslovit, neví prostě. A pokud už spolu komunikujete, tak může se někdy jako stát, že on třeba neví, co odpovědět, jo, takový ještě trošku zaseklej někdy může být, jo, ale nemusí to být u všech. To je takový spíš jenom to. A pak tady máme kartu svět. Karta svět jsou v nádherný veškerý možnosti, veškerý možný i nemožný. Já nevím, jestli ještě chci něco. Ne, už tyhle nepotřebuju. Jo, a oni chcou vzít jednorožci, k tomu chtějí něco říct, takže moment. Já si najdu tady kartičky jednorožců ještě. A tak teda, co ještě by k tomu chtěli říct? Hmm.
Jsou tady prarodiče, nevím přesně, nádherný překvapení, již brzy se stane něco velmi příjemného. To je tady k tomu, ne, tomu, to je určitě k tomu kontaktu, ale prarodiče, dejte mi chvilku. Jo, já už vím. Tady to není braný jako prarodiče, oni chtějí zdůraznit to pouto mezi váma. Že tady je to pouto nějaký, to je ono. Že nemůže být nikdy přerušený, že vlastně nikdy nebylo přerušený. Tak, to pouto mezi váma. To je ono. To je to, co chtěli říct. To je Mončo. No tak jo, máte tady nádherný překvapení, no. Co máme? Na spodku, buďte sami sebou. Buďte sami sebou, buďte ti hojiví, jo. Buďte, vy, co se díváte, tak buďte tady tomu člověku... Jak to říct? Jako hodní. Buďte na něho prostě hodní. Jo. Máte tady ještě zkus něco nového, jakou radu jsem si vytahla. To nechám čistě na vás. Ale důležitý je tady vlastně, to pouto nikdy mezi váma nezmizelo a máte tady to nádherné překvapení. Takže jo, je to tam. Je to tam. Prostě krásný, krásný. Já moc děkuju, budu ráda, když mě třeba i napíšete nějaký komentík, budu se na něho moc těšit. Moc vám děkuju za všechno, můžete se k nám přidat do členství, pod videem máte vlastně proklik a máte tam info, co se týká členství, můžete si i vybrat, takže se na vás budu moc těšit. Samozřejmě, že to pomáhá i jakoby na tvorbu tady toho kanálu. No, jinak na duhovatami.cz, orgonity, pyramidy, já myslím, že už to většina z vás víte, i když semka nám teďka proudí hodně nových lidí, takže moc děkuju. A jestli jste tady noví, tady se podíváte i pod videjko, tak tam máte takovou aspoň základní informace, co a jak. No, mějte se nádherně, přeju vám krásný dny a ať se vám daří a zase příště. Ahoj, čauky!